Nazdar lidičky, já vítám dalšího videa. Dneska jsme s klukama vyjeli na takový menší nerdí trípek. Teda Tomáš nás vyvez. Tome, kde jsme? Jsme v Praze, prosím. A kam jdeme? To nevím. Já taky ne. Pavlis by to... Pavlis, ty spíš. Tuhej už tak dvě hočky. Ej, ty spíš. Ti říkám, Pavlis, že spíš. Stávej, už jsme dojeli, ty vole. No ještě, tak běžte bez mě. Prosím tě, ne, dej si tady zbytek. Moc jsem to neoslintal. A jdeme. Jo, pík, Ali! Jdem na to, hoši, na start! Čau. My z GG týmu nechodíme nikdy s prázdnou. A tohle vás čeká na léto. Lama Pack Summer Edition. Nice sexy lamy. A to, co je dole. Oh, to nemůžu ukázat. Tak, tady jdeme na akci od Asusu, ale nevíme, kde to je. Já potřebuji chcát. To tady pustím, Tome. Já jdu do toho hajzlu. Jdem pozdě, ale byl tady hrozný trafik v Praze, to je hrozný prostě. Od Liberce až sem, jak když jsme šli pěšky. Ahoj, hele, kde to je? My to můžeme najít. Jsem u dětskýho lékařství. To je nějaký Erotic City. Mě to tipla. Ale Erotic City, tak... A tipla mu to hned. Ale byli jsme už na horších akcích, ne? Počkej, to je něco, to je špatně, ne? 7:20, to asi nebude ono. Autem. To my stojíme ještě blbě, Tome, takže to skurve. Počkej, já jsem stál, dobře? Jedeme až na konec. Růža jde pro nás. Růža je tady. Kazetkovky od Chongu. Příjemně to sedí do ruky, ty vole. Ale neběží tam Diablo, takže to nedokážu posunout. Neběží. Počkáme. Přátelé, já jsem Bender a tohle je můj čtvrtý drink. Nevím, jestli jste pochopili z videa, co se vlastně děje, ale je to takový vlog dnešní, kdy jsme s klukama jeli na akci od Asusu, kde představují to Asus Ali a my si na něj uděláme recenzi, protože si ho tady hezky čornem. Ali? Ali tam je vevnitř taky. Je tady spoustu lidí. Hello. Co říkal? Co si budu Spasiba, já nevím. Random Encounters v Praze, vole. Teď se tam hraje soutěž, že můžeme i vyhrát to Aliho. Můžeme vyhrát tu herní konzoli, takže uvidíme, jak jsme na tom, ale soutěží tam Alkan a ten přestřílí všechno. Vy nesoutěžíte, že ne? Nazdar, nesoutěžíme. Nazdar. Fakt ne? Já fandím Alkanovi a vydávám nový video. Vysekej se, vole, dělej. Alkan ani neví, jak se brzdí, prosím tě, ty vole. Už jo? Ano? Díky za drinky. Chceš ještě jeden, jo? Ano. Dva nebo tři? Dva. Zdravím všechny borce na YouTube. Zrovna řešíme, jak jsi si vzal čítra do turné. Byl dobrý. Já jsem to expoznul vlastně. Tím, jo, to je nemáte záč. Jsem šel hrát tej mapu. Jo, a bída. Hrál jsem to poprvé, ale jako... Počkej, kolik jsi dal? 55 000, 57. Dejte like a kupujte merch. A jo, kámo. Ale ty to máš víc to. Třeba nemá auto. A neumí dobře mít auto. Já nemám auto taky, já neumím mít auto, vole. Ani neumím řídit auto, tak by to má pomoct. Ale nastřílil jsem na aimlabu, který jsem v životě nehrál 50 000, takže si přijdu dobře na myši, kterou jsem v životě neměl v ruce. Pan Mikuláš Tuček možná bude ve fantastickém podcastu, jak na to se těším, ty vole. Jak Če? Možná, bude tam? Bude tam, prostě, dotáhnem ho tam skladivem. My jsme z Šluknovské výběžek, řešíme, že jsme ze severu teďka, že žijem za zdí, protože čum co dělá, ale pozor, prej jednu až dvě denně, Peťo. Peťo jede... Když kouřím, tak krabičku. Já taky. Krabku. To mám od vás jediný stůl momentálně a podložku. Stůl, my nemáme stoly. Ten z IKEA, takový ten zvedací. To je z IKEA, ona nedělá v IKEA. Ale je tam napsaný Asus ROG. Dělej, co si myslíš o Aziatek ještě? A co si myslíš o Aziatek? Co jí reži? Jsou výborní lidi. A tofu. A skvělý. Tofu jde do hajzlu. Tofu je skvělý, kámo. Tofu jde do hajzlu s tofu. Trojobalu by si zadal. Tofu je dobrý. Kdybyste nechápali, co se děje. Já to taky nechápu, už mám druhý drink. Jsme na nulce. Celý Asus je dobrý. A dám tady zde někdo troška teda. Ale tak já už ne. Já si chci zeptat, budou nový babovřesky? Budou. Yes. Točím šestku a domluvil jsem tam Henryho Cavilla, by měl přijít. A taky Zendaya a Tom Holland budou hrát
Jo. Kamo, a co budu hrát? No, Zendaya bude hrát vnučku takový tý hlavní Borky tam. A Tom Holland hraje turistu, co se tam jako nastěhoval teďka. A vlastně se do něj jako zamiloval. To se mi líbí. Že? A má to takový trochu muzikální jako prvky, takže... A budou tam 3 konce, doufám. Přesně, 4 dokonce. A já bych chtěl ale vidět Coolboy full feature. To taky. Jenom přesto sdělal ty stromy přes AIčko. Stromy. Jo, takhle, jo, to bylo AI, to byl Stable Diffusion. To tam hodíš a prostě dáš jenom plugin do Stable Diffusionu. Děkujem, Zdendo. V pořádku. Těšte se, bude to v kinech 2048. To už nebude žít, ty nebyla. Tak to bude trošku lepší. No nedám ani ono. Já nevím, jestli má smysl něco hrát dalšího, protože tady jsem úplně pí. Ježišmarja, co jsem to udělal? Já ti přestaň podvádět. Já tady jsem už to nějak zajebal. Jak to? A to kameramon. Okay. Já jen. Já se těším, až pojedeš s brnatým fačkem. Jak se mění kamera, bro. Nejedu ani do píč. Jsem první, hele. My jsme tady měli soutěžit o ten Asus, ale oni předjíždí jsme tady měli soutěžit o ten Asus, ale trošku alkohol nás zbrzdil, takže tady se snažím dojet kolo. Ne, já nejsem první. Dobrý. Vůbec nedobrý. Do prdele. Cítím, že jsi třetí, ne? Má smysl dohrávat ty ostatní soutěže, vole. Tak přátelé, měli jsme šanci vyhrát tady asi z 6 různých her ten Asus ROG Ally, ale jsem n***al, takže jsem prostě ani nedojel ty závody, ani popad. Ty jsi hrál? Kamo, ne, mě Jirka vysvětloval věci celou dobu. No a mě vysvětloval Adis věci a potom mi vysvětloval Alkan věci a potom jsem se najel. Takže jsem hrál 5x Forza Horizon, týpek se to no, kontroloval. Já jsem si dal... Hele, je ta, abyste to pochopili, bylo tam 6 her. Halo, nikdy pochopíte Péťu? Pochopíte věci, když vám to vysvětlí Jirka, vole. Poslouchej. Jediný, co jsem z těch... Máma zavolat? Bylo tam 6 her, co jsme měli zahrát a na to body, že jo. Já jsem jediný zahrál Aimless, pak jsme se šli bavit, chlastat. Rychle jsem tam běžel na Forzu. Říkám, dám tu Forzu. Jsi zusral. A teď to hraju, opět mi to šlo na hovno, tak jsem tam dal rest. A ten týpek, co to kontroluje, se zvednul. A koukal se, jak se mi tam načítá ta nový. Když jsi měl ten čas už jako. Ne, když se mi tam načítá ta nová hra najednou, že jo. A teď jsem to zapůl znovu, asi 6x jsem to hrál, vole. Pak jsem to dojel a borec... Počkej, ty Fall Guys už nestihnu. Ne, už nestihnem nic, už je 9. Jsem se registroval na 6 her, ani jednu jsem si nedal. No, já jednu jenom. Ale jdu říct Jirkovi, že už zruším odběr, protože on za to může, on mě zmanipuloval, kámo. Já jsem asi takový idiot, že on mi to vysvětloval 2 hodiny u piva, že? Co ti vysvětloval? Náš vztah, vole. Je na to. Ale, přátelé, aspoň jsme vyhráli tohle. Ej, dobrý, je to nějaká hra, nebo jak se to jmenuje? Diář. Stajíme těm lidem hlát. My jsme to vyhráli. To není výhra. Když bych říkal, kdo je chce, já jsem řekl já. To je výhra pro mě. Nikdo se nehlásil, tak máme diář. Jenom Fiola si vzal ještě. Víš, to je dobrý. Ten vesmír ti ho nadělil, že on ví, že ty potřebuješ diář. Ty si potřebuješ zapisovat, ne, nejsem Vojta, ty si potřebuješ zapisovat věci, co kdy se stane a tak dále. Ten diář mi asi nepomůže, protože já mám tu na té tabuli napsané ty 3 body k té hladovce. To je už 4 měsíce. To už je tak dlouho, ten čas letí, lidi. A víš, proč jsme nevyhráli? Měl jsi to málo, kámo. Hlavně, že to všem rozdáváš a sám si nedáš, ty vole. Já si dám tady rovnou. Si, pojď. To byla poslední dávka. Jdem se chlastat ještě, ale jsme v Praze, tak se musíš šňupat. Jak jsi Pražák, tak jsi smažák. Next Gen Video Games. Jaký nám k tomu něco? Já jsem chtěla říct jenom, jestli si to teda chceš vzít, anebo ne? Ano. Počkej, po jednom, jo? Dobře, jak debil. A další? Ještě jeden, prosím. Růžo, je to tady úplně největší party, co mohla být. Takže voda? Braindance, jo. Co? Braindance, měli to podržit. Přátelé, Asus má svůj vlastní ovladač.
který si můžete dát Xboxu, PlayStationu. Přísahám, že tak dobře drží, když máte malý ruce jako já. Ale jsem velká osobnost, ale strašně příjemně se to drží, to je úplně nádherný. PlayStationový ovladač je jako příjemný a mají to vychytaný tu ergonomii, že jo. Tisíce má recenzí prostě a testování, ale tohle je to hrozně takový ucelený, ty vole, že to je jako, musím říct, že dobrý. A ty sluchátka jsou taky dobrý. Mám doma dík, Peťo, ale nejdou připojit k PlayStationu Asus, jo, takže by s tím měl něco udělat. Nikoláš Tuček hraje za GG Booster prostě. Dámy a pánové, proběhl tu turnaj v Quake 3 Arena v legendární hře. GG Booster Team, Tomáš ve vedení, Péťa a já jsme byli top 3 z 8 lidí. Všechny jsme natrhli, protože jsme si dali GG Booster, měli byste taky. No, Blis, všichni paře nějaký p***. Kámo, Warzone, vole. U těch Asus ROGů jenom Tuček, ty vole. Do prdele. Za mistře, jak to jde? Dobrý, výborný. Se to seklo, co? Tamhle je týpek od techniky, ty vole, on ví, co s tím? Jo, hele, my to... Na chvilku mi to půjš, takhle. Tak to opravte. Hele, zvoní ti telefon. Hej, co máš pod tím trikem? Co máš pod tím trikem? Nemůžu sem prostej, vole! Jsme se střesli, kámo! Máme dvě konzole, ty! Co je, vole? Ty p***, dej to sem! Co ty děláš? Pojď se za tebou! Tome, tady máme Péťu! Má Péťu, hej, stejně nic se dělá, je línej, vole! Na něj, máme dvě konzole, Tome! Tome, díky za odvoz. Čau. Zase zítra. A... Pajo, nechci si sednout dopředu. Ok, lidičky, jsme na konci videa, my jsme se teda vrátili z akce Asusu, dovezli jsme si tady pár kousků sebou, aby jsme je zkoušeli a teď vyrážíme zítra s klukama na cestu karavanem do světa, takže to pořádně osestujeme prostě v terénu, ne doma. A ještě jednou díky Asusu za to, že nás pozvali na tuhle tu akci, užili jsme se to fakt a největší highlight teda byl to, že jsme s Tukanem hráli Quake 3 prostě a když vedle vás sedí prostě Mikuláš Tuček a nadává vám za to, že ho rektíte, to jsem si naprosto užil teda. Doufám, že bude na podcastu teda. No, jinak teda, tohle byl docela takový random vlog, doufám, že to něco bude. A my se uvidíme zase příště, přátelé, pravděpodobně u Warzone nebo u testu týhletý mašinky. Mějte se krásně a páček. Good Game Booster. To jde proti Medbombu. Ani bych neřekl. Ne? Tohle chutná dobře.